A nebo budu vycentrované a budu v pozici OK. tahle situace je taková, jaká je. Všimni si. No, to je úplně, jak Ty věci se projevují nejenom staticky, ale emoce se projevuje i v pohybu. Vem si, když má člověk depresi, smutek, tak má tendenci si lehnout. Když má radost, nadšení, tak má tendenci chodit. Když má poruchy pozornosti, tak přechází zleva doprava. Chaos. Klué Madana jsem nakoučovala, i Tony Robbins a tak dále, mě řekla: Radku, pamatuj si jednu věc. Všechny vzorce vedou k rodině. <laughs> měl dostat feedback od třech lidí, co nebylo OK v rámci dnešního procesu a práce. A reálně ho dostal, ale jako dostával ten feedback, tak se viděl, že somaticky se sesypal. No má červený, potíl se a tak dále. Senior leader z Maybach. Tento podcast nahráváme v studiu Podcaster SK, ktorý sa nachádza v Bratislave na Greslingovej ulici v krásnom umeleckom priestore Artelier. Tu je tu rovno za dverami, kam môžete prísť, malovať, dať si dobrý drink, koktail a vychutnat si to na terase, ktorá je tu vonku prostred mesta. Takže z tohto nádherného miesta vysielame aj další epizódu. Vítejte pri sledování a počúvaní. Máme tu další epizódu podcastu Nerudakast. Vítejte, dneska sa zameráme opäť na mentálnu stránku života. A vy, poprvýkrát vlastně v historii tohto podcastu, tu je nějakýho z druhý krát. A ním Radek Ševčík, méněný si toho moc. Ahoj, ahoj. Vás. Čau, Radku. Těším se z toho. Uh, Radek má velký dopad vlastně na... Ty si má velký dopad na uh, těch, kteří počuli ten podcast. A strašně moc pozitivných reakci. Ty sám si hovoril, že veľa lidí ti napísalo. Pár set lidí, no, mě no. psalo. Takže <laughs> to bylo fakt masakr. A, že, <laughs> a že, že to je vlastně, znamená, <laughs> že... Na to co si povedal vzjavně zarezonovalo že by to mm -hmm. chytilo někde za srdce když mm -hmm. mali ten krok že ti vlastně ťa vyhledali a napísali ti čím vypadá fakt jako skvele. skvěle a já samozřejmě sám som tvojím klientom od vtedy a a tiež to môžem potvrdit, že to stojí za to super mám radost to, prostě to to chcel počuť tak chcel jsem, aby sme sa stretli zno a že môžeme sa vlastně pobaviť o Pojďme to trošku... Perfect. No, Otevřeme další témata. Tak, tak. <coughs> já, ako, samozrejme, trošku sa dneska budeme venovať akože biznisu, takým okay. biznisovým by som sa chcel já, že by som <coughs> sa o tom <coughs> bavili. Okay. Ale klidně můžeme odbočit kamkoľvek, takže keď to budeš cítit, že sa můžeme baviť i mimo těchto tém, tak není problém. Pohodě. No. Tak já prostě Opýtám ťa opýtam na okuláře, čo máš na sebe. Lebo tie... okay. Som <coughs> teba na Instagrame, že... Okay. Už dlhšiu uh... V místnosti, kde uměli světlo, junk light, jak se to nazývá odborně, ta oko pracuje trošku jinak. Ještě vám povím, pro ty, to budou počívat na Spotify, tak rádek má vlastně oko, jako dioptrické, ale mají už ne, skla. Jsou jenom žluté, dioptrické, nejsem, naštěstí dioptrie ještě nepotřebuju ani na dálko ani na blízko. A ty vlastně skla filtrují zhruba 75% vlastně to modré, lomeno bílého světla v místnosti. To znamená, hodně dělám na počítači, hodně dělám online, hodně dělám podcasty, eventuálně nějaký videa a tam ty oči hodně dostávají bomby, jo, právě díky tomu světlu. A díky tomuhle, respektive tomu filtru, těm žlutým sklům, filtruješ 75%, tak zbytek 25% ti projde a tím pádem tě stále udržuje ostrost, pozornost a koncentraci. Večer už nejsou dobrý a večer je dobrý dál s červeným filtrem, to znamená, řekněme, takový oranžově červený, který filtruje kompletně modré světlo mm -hmm. a tím pádem ti uvolňují melatonin a zrychlou ti respektive zlepšují ti cirkadiální rytmus. Takže to je jenom více taková vychytávka, která zvyšuje pozornost a zmenšuje únavu během dne. A to cítíš? Má... Velmi, velmi jo. to cítím. Mhm. Jedna, jeden jeden biohacker, otec biohackeringu Dave Esprit, myslím, že s tím první přišel a ten už je na trhu a možná 20-25 let, takže, takže tak. Zajímavé. Mm, Uh, tak musím to vyzkoušet, potom jich je... okay. požičám, jak se to vyzerá ten svět. Uh, Pomeň na ten biznis. <coughs> teda ja, ja, samozřejmě my společně řešíme nějaké věci, Moje velkou tému vlastně odkedy jsme spolu začali je mm -hmm. prioritizování. <coughs> ok, priority. <coughs> a a se to je vlastně do firmy nějak přenašat a pomáhat kolegom v tom, že na, akože vlastně jak prioritizovat věci. Je to to, co najčastější řeší a s tebou podnikatelé, alebo čo, čo je taký, kdyby se bylo tým možná, že Podnikatelé totiž začali, samozřejmě na začátku máš nějaké problémy, potom se ta firma rozvíjí mm -hmm. a to se stále <clears throat> mění v čase, ale lidé, kteří vybudovali nějaký už v level těch firm větších, co by bylo nejčastější vlastně? To je jako dobrá otázka, ale nedá se to zgeneralizovat. Mm -hmm. jo. Je potřeba vidět, že kdykoliv začíná biznismen, respektive člověk založí něco a řekněme startup, tak uh, začíná obvykle od nuly, pokud to není povolání syn, jak to nazvu tímhle stylem, anebo nekoupí mu něco, rodič a tak dále, firmu, provoz, kavárnu a tak dále. A většinou začínáme jim od nuly. Většina z nás, a předpokládám, že je většina posluchačů, kteří jsou v business mindsetu, začali sami od nuly. A ta fáze je, že je tam nějaký, jsou tam nějaké stage, life stage, nazývám v biznisu, kterých nějakých deset. A ty life stage znamená, že v každý stage máš nějaký obvyklý problém, to nazývám. Na začátku to je cash, pak to je tvorba týmu, pak to je leadership týmu, pak to je struktura týmu, pak to je, řekněme, delegování a tvoření pravděpodobně nějakého vlastně systému, automatizace. A eventuálně, když jdeš po tom rebríku nahoru, může se dostat do prime timeu ty firmy, co znamená, že ta firma maximalizuje zisk, maximalizuje výkon a seš na vrcholu dal by si řetězce v ty dané chvíli. Mm -hmm. Pokud nepracuješ na nějakých dalších věcech, tak ta firma začíná stárnout, začíná se institucionalizovat a eventuálně končí. To znamená, je tam nějaká křivka. Je to něco jak life stage člověka. Když do nějaké fáze, mm -hmm. stárneš a eventuálně konec. Věc je ta, že <coughs> podle fáze, v které mě osloví ten člověk, což je velmi důležitý vlastně, jak jsem říkal, dáj se předpokládá problémy, které jsou normální v té chvíli. Celý biznis je vlastně řešení problémů. Yeah. Ale jsou tam problémy, které jsou často abnormální nebo patologicky. Mm -hmm. To je jiný styl problému. A to už je určitý problém jiný, než že biznis neví třeba strukturu a jenom, já nevím, delegovat. Mně to je co hlubšího. A to je ta oblast, která mě velmi fascinuje v tom, že zase se dostáváme do somatických kompetencí a historických vzorců. Ty způsobí, že ve fázi tu růstu ty firmy, vlastně ty se zasekneš v nějakém levelu a dál se prostě nehneš. Takže někdo je v ty, na no, tu nazvu máš, trození firmy, startup, pak je novorezenec, nějaký dítě, teenager, mladý, dospělý, prime time a pak už to jde dolů. Nebo je to tak, že souhlasíš s tím, že uh... Jak se hovoří, že čokolávek si už představit, tak je vlastně možné, a okay. že záleží o to, jak si jako že vlastně velikářský, že jak máš jaký máš vize, jak máš hejtě mm -hmm. vize, a že samozřejmě někdo, kdo vyrastal v pomeroch skromných rodičů, například mm -hmm. nepodnikali, mm -hmm. a, a tak má nějaké nastavení toho, mm -hmm. kde vidí ten strop toho svého podnikání, a někdo jiný, koho těžko možná velký business mm -hmm. a už viděl velký svět biznisu, si nastaví vlastně ty cíle o mnoho ďalej. Čiže keby rozmýšlá v také dimenzii, mm -hmm. aby si to seba už představuje budúceho seba vlastně. Má tu vizi. Ano, že má mm -hmm. takovou vizi. A že, že je toto, si myslíš, že ten limitující faktor, že, že když se vlastně začne zastavovat, když už jako keby začne mít vlastně problémy a nedokáže tu firmu a možná děchejší, jak on rastě, že už ju, že začne mít problémy a možná tě je vyhledá, ale cítí, firma. Že ho přerustá, že? Jo, jo, jo. Ale zase musíme si říct, že ten shaping, to znamená ty vzorce, které mají v sobě, to znamená, to model světa, jak vnímáš lidi, jakou máš vazebnost, jak máš velkou vizi, jakou máš level jistoty, mm -hmm. nebo jak pracuješ s nejistotou, během expanze například, během růstu, ta je dána už dávno předtím. Tvoří se vlastně tím shapingem, to znamená rodičema, prostředí, instituce, do kterých chodíš, partí, z kterých jsi 20 roky, klub, kde trénuješ, ten tě šejpuje, vytváří tvůj model. A nějakým stylem se to somaticky dostá do těla a vytváří podvědomý vzorce, který eventuálně v nějaký fázi vyskočí. Takže můžeš mít brutálně vizi, například, dám příklad, jednoduché, ale v určitý fázi potřebuješ budovat tým, když jsi posunul firmu nahoru. Pokud nedokáže svýs lidi, respektive nedokáže s nimi vytvořit vazbu na základě empatie, řekněme, emocionální inteligenci nemáš, a pak se somatickou inteligenci, to je trošku jiný level, tak fakticky nemá šanci, nebo vedení lidí je velká bolest, tak to řeknu. A buď to v nějaké fázi pak deleguješ, co se dá, ale stále obcházíš jeden princip a to, že z operatéra, který každý začíná jako operatér obvykle, všechno. Hmm se stává v nějaký fázi lídr, začínáš víc lidi, a pak biznismen. Máš tři archetypy. A eventuálně pak třeba investor, mm -hmm. někdo. Jsme, máš operator, lídr, biznismen. Tři archetypy a jejich limit je jasný. Lídr vede lidi, ale biznismen vnímá čísla, vnímá KPI, vnímá souvislosti, rozdíly, vnímá trendy, po jazykem biznisu jsou i čísla. Seš mm -hmm. nebo A v nějaký fázi se zase může najít CEO, který ho deleguje to na něj, ale i on by měl rozumět nějaký fázi, ten člověk, co mm -hmm. začal a buduje tu firmu, aby měl vlastně nějaký insight. Takže ano, prostředí může být limit, ale nemusí. Spíš jde o to, že to prostředí vytváří nějaký shape a podle vize a podle ty práce může nastat ten moment, že on řekne: Hele, já končím v této fázi, to je pro mě strop. A on se s tím spokojí. Hmm. On řekne, tohle je, co chci. Jak, jak čo je že tam každý den ho vidíme, že, přesně že například ten je spokojený. Ty je spokojený, no, on víc nechce. A když se zeptáš, proč víc nechce, tady se můžeme bavit o motivačních tendencích, vizích a tak dále. A ty se zase šejpou v dětství. Hej, že někdo jiný by chtěl z toho sjet jo, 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 ale jo, jo. Ale to stačí. to, udělat nějaký jo. přesně vlastně MLM marketing, jinak úplně do jiného levelu, jiný státy spustit. Jo. Jo, a, a... Somatická inteligence. Uh -huh. No a to je čo? To jsem ještě nepočul. <laughs> to je, OK, uh, jak bych to zjednodušil. OK, tvoje tělo, jak jsme se bavili v jednice, a když uh -huh. neviděl někdo jedničku, tak doporučuji to čeknout, uh, má paměť. Uh -huh. To znamená schopnost vnímat vlastně somaticky sám sebe, pocity, emoce, ale i kontrakce, separace v těle, ale schopnost vnímat druhého člověka somaticky, nejenom mm -hmm. emočně, to znamená, co je ten shape, jaký shape vlastně e, ten člověk má, co možná reprezentuje, mm -hmm. plus jak na mě působí, jak ten shape ovlivňuje moje pocity, ale i můj shape, to znamená mm -hmm. držení těla a somatiku, je v rychlosti v kostce somatická inteligence. Někdy by to mohl nazvat, že jakož taky šestý smysl, nebo zmysl, šestý ale že má prostě. Jak jste pověděli, že prostě lidi, intuitivně cítíš, mm -hmm. že jak je ten člověk naladěný, aniž to už nepovedal. A někdo to prostě cítí víc. hovorí se, že ženy většinou mají na to lepší mm -hmm. jako učení mysel. Že to je toto, vlastně jinými slovy? Já bych to řekl, OK, nějaká část tam je, uh -huh. ale musíme si uvědomit, že OK, já to tam zase nějaký příklad. V dětství, kdy se vytváří základní šep, jsou klíčové vzorce vazebnost a nezávislost. To znamená, když vazba v rodině není OK, to znamená, otec není emočně, nebo matka emočně naladěna na to dítě, je tam despotismus, je tam um, kritika, mm -hmm. alkoholismus, násilí, anebo jenom není čas tím dítětem, proto nemusel mm -hmm. být tyhle extrémní věci, tak nastane to, že to dítě vnímá vazbu jako nebezpečnou, jako problém, že není dobrá, není dobrý se vázat s rodičem mm -hmm. a začíná to kompenzovat. A jsou kompenzační mechanismy, různý. Zase bych to možná ještě tady přemostil, můžu to vysvětlit jako rostlinu. Když dáš rostlinu, potřebuje půdu, potřebuje vodu, potřebuje vzduch a potřebuje světlo. Když něco z toho chybí, tak se rostlina adaptuje. To znamená, má hlubší kořeny, jiný listy a tak dále, aby přežila. Mm -hmm. Stejně je v dětství. To znamená, když není vazba, silná, silná vazebnost, tak to dítě kompenzuje. Začne být polizřívalý Nehledá vazbu někde jinde. Externo. Místo interno. V rodině. Mm -hmm. Nebo se z něj stane perfekcionista, který chce být dokonalý, aby ho lidi měli rádi. Mm -hmm. A začíná kompenzační mechanismus. A ten kompenzační mechanismus drasticky ovlivní leadership a eventuálně vedení lidí. A zapsal se somaticky do těla. Znamená shape člověka, který nemá silnou vazebnost, protože v rodině to nedostal, jako základní potravu, a adaptoval se na to, má kompletně jiný shape než člověk, který je vazební. Například, že jsou nějaké š... modely, že tak ten, který nemá... To model, to znamená, nevím si, když sedím, šířka je sociální dimenze. schopnost mm -hmm. Schopnost vytvářet vazbu s okolím. Mm -hmm. člověk, který nemá vlastně silnou vazebnost rozvinutou, má tendenci se jevit s tímhle stylem když to teďka zgeneralizuju, nebavíme se jenom o celkovém body language, jednáme se o kontrakci v těle, protože ta vazba je pro něj problém. Jinými uh -huh. slovy, vazba je nebezpečná, když to řeknu. Jako, Dětský sa, mentality. Že sa, kdyby... víc se jako Více uzavírá, více uzavřené. Že, že Může vzniknout A tak, hej? Aha. Můžu říct, že to, když to zgeneralizuju, protože tam je fakt kupu variant uh -huh. a tak dále, zjednoduším to, aby to bylo každému jasný. To znamená, tím pádem já se uzavírám. Proč? Protože vazba je problém. Vazba je nebezpečná. Což vede k tomu, že tvorba vazby je problém, když to řeknu, a základem vedení lidí je vazba s lidmi. Mhm, Ovlivňujeme lidi na záké vazby, na základy hloubky vazby. Tím pádem můžou víc z hlavy chtít s tím vytvořit vazbu, dávat jim skvělé otázky, zajímat se o ně, ale něco tomu člověku chybí a ty lidi to cítí. A ty to cítíš, když přijde mhm. člověk, který jako reálně se zajímá, ale cítí, že má od tebe odstup. Samozřejmě, ženy to cítí, v vním vnímají ty emoční věci, už se rozvíjí v dětství a my chlapi se učíme potlačit emoce, necítit ty věci, mm -hmm. být tough, jo, vlastně nic skrz tu bolest a tak dále, což vytváří eventuálně pak problém ve vazebnosti. Nebavme se ani o vztazích, to je jasná záležitost, o kontaktu, ale vím si, že ta vazebnost tam nebyla, mm -hmm. nebo jenom fyzický kontakt, dotyk ze strany rodičů, už se to zapíše somaticky do těla. To znamená, ten je jiný, a tím pádem, nejenom, že já mám problém s tvorbou vazby, ale mám problém i vidět vazbu. Aha. To je přes tělo si interpretuješ. Čiže tu sociální inteligenci, teda tu uh, somatickou uh -huh. inteligenciu, že čítať aj druhých a zároveň vnímat seba. Ne? Uh -huh. Uh -huh. Přesně tak. A mezi tím přecházet a samozřejmě pak vědět, jaký tendence se u tebe projevují. Protože ty tendence jsou příčinou, že v určité fázi se zastavíš v business růstu. To znamená, tendence například je jít od, když je problém, když je kritická situace a dítě se naučí, OK, problém v rodině byl a jsem se stáhnul, a ten problém jsem přestal vnímat, disocioval jsem se. Mm -hmm. Ta disociace se vytvoří jako hlavní model, pak například, teď pojďte modelu X, a vede to k tomu, že konflikt v týmu, tak ho neřeší. On se stáhne a čeká, že se ten konflikt vyřeší. Mm -hmm. Proto tomu fungovalo v dětství. Somaticky to znamená, že se uzavírám, nejsem čelně k té situaci a stáhnu se víc. Mm -hmm. Všimni si kupu lidí, když mají řešit business konflikt nebo negociaci nějakou vyjednávání, tak se děti tím ani se na tebe nepodívají. Dívají se dolů. A tak dále. Ten, to znamená, mm -hmm. že čelení... Já ten... jsem že někdo zmýšle, vždycky. <laughs> vždycky. Ne, ne vždycky Pozor, že že na to něco děší a teď tak sedím hm, a hovorí vlastně... Ale jsou to, to podvědomý vzorce. Že hovorí na tu dvojicu alebo něčo, <laughs> víš. A tak pozrát dole a já si myslím, že on to jako si hlavě že to je jako, že proto, nebo ten člověk jako, že. Je tam víc meni... důvodu, já to zase nechci generalizovat, jednodušit. Ale je to taková typická pozá, hej, je to... u některých lidí? Uh, já. Uh -huh. vem si, to je vazebnost, je problém. Uh -huh. Negociace znamená být čelně, čelení, to je jedna ze somatických kompetencí lídrů, extenze, jít uh -huh. dopředu uh -huh. a vstoupit do toho a pracovat s tím. Versus, je problém, disociuje se osobním se od toho a nečelím situaci do strany. Cítíš ten rozdíl? To jsou podvědomé vzorce, které vlastně 9 z 10 lidí vlastně nevnímá v té chvíli, protože ta somatická kompetence a inteligence prostě u nás chlapů prostě se nerozvíjí. Už jen mají určité styl intuice a i tam je obrovské prostor na zlepšení. Já jsem se to, já nevím, před 10 lety, 12 začal na tom pracovat a nechápal jsem, co ve mně je a co jsem měl zablokovaný. To je strašně zajímavé. Čiže počkej, abych se to vrátil nazpátky. Okay. Že, že různé <laughs> jako vzorce výchovy nebo tak v tom dětství můžou v to. A tím je klíčový jako... témat to nazveme. Vazebnost nebo problém s nezávislostí. Například, když tam mm -hmm. je tvrdý despotismus, ale zase jiného stylu. Controlling, pravidla a tak dále. A furt musí být všechno podle očekávání rodičů. Mm -hmm. Pak vznikají kompenzační mechanismy Někdy vzniká rebel, ale někdy vzniká ten člověk. Ta část vlastně, e, nazveme to archetyp, který určitým stylem e, chce být furt navázaný na někom. Závislý na někom. Mm -hmm. Jo. Často podvědomně i selhává na to, aby byl závislý na někom. Mm -hmm. To znamená, dělá chyby, nedaří se mu, protože aby, aby ho někdo z toho vytáhnul. A že si, to... si sabotuje věci okolo seba. Aby byl závislý na někom a eventuálně s ním někdo řešil ty věci podvědomně. Nemá pořešenou sekvenci nebo vzorec, nezávislosti, nezávislost je pro ně problém, samostatnost. Ja, že to je to téma, To si myslím, že lidé někdy si fakt škodí, aby nikdy nepovedali, že ty hey. byli sami, že někdy. Říká Říkáš tomu bezpečný problém, hmm. problém, který vidíš, víš o něm, mluvíš o něm, že bys ho chtěl pořešit, ale vlastně ho nechceš pořešit. bys ho pořešil, tak se postavne při situaci problému, který neznáš, a to je větší strach a obava než problém, který znáš. Zkus nějaký reálný příklad? OK. Třeba prokrastinace. Mm -hmm. Odkládání. Někdo odkládá, já nevím, nějakou aktivitu. Ale kdyby tu aktivitu neodkládal a udělali, bude se řešit vyšší level problémů. Mm -hmm. Vztahové věci, já nevím, možná sezení s nějakým vlastně členem boardu, týmu a mm -hmm. tak dále. A to je určitá forma berličky, výhovorky. Mm -hmm. Tam to je vyšší styl, vyšší tlak vyšší pressure, který vytváří vlastně ještě větší obavu a nejistotu. Ale že, že problém je... bezpečný je, je, OK, já vím o něm. Že to je vlastně, když jsem měl písat písací diplomovku, Aha. tak si najprv upratal, celý dom, potom si... <laughs> jo, je, jo. Jsem všetko, můžeme to, to tak nazvat. Doma, ale jo. dokud jsi nezačal ten fakt problém řešit, mm -hmm. že? Jo, bezpečný problém. No okay. A zase je somatická, somatická reakce v těle. To tělo nějak reaguje, tam nějaká kontrakce, separace, jak jsme se bavili v jednice, v prvním podcastu. Mm -hmm. Což vede k tomu, že e, ten člověk si to samozřejmě kompletně neuvědomuje v té chvíli. Jen něco jde dělat, cítí se dobře, ten pocit se nějakým z zpracuje, ten nepříjemný pocit, mm -hmm. že mám dělat diplomku, se zpracuje tím, že uklidím, mám pocit, že jsem něco udělal, ten pocit mě dá nějaký dobrý feeling, že jsem něco udělal, ale pak zjistím na konci, ne, kur, nik, zase jsem neudělal to, co jsem chtěl udělat. Mm -hmm. To je fakt zajímavé. Jo, A... protože tělo reaguje první a pak až chování. A my teda, to, to je strašně, to, to, to mi páči ten příklad s tou rastlinou, mm -hmm. lebo to asi platí nejen, že mentálně se přizpůsobujeme tomu, mm -hmm. ale teda i somaticky, hej, že se. to moje tělo uh, se přizpůsobuje na nedostatek něčeho. Tak. Jistoty, mm -hmm. důležitosti a vazby. Tři klíčové potřeby. Když nejsou v nějakým poměru, tak do těla si to zapíše. V šejpu, uh -huh. v kontrakcích, separacích těla, ale i v určitých vlastně, to pak vede vlastně k zdravotním problémům. Nebo to je vlastně celá stavba toho těla je vlastně mm -hmm. na tom, že? Když se to stane hlavně v dětství, tak už tak takový trochu je... narastí, že my myslím si uzavřený do seba, hej, že jak si povedal, že tě na dopredu a tak dále, tak je celý život... Posturální no. problémy, interní problémy, autoritní problémy. Jo, takový ten, jako, ten silný model, který vychází vlastně z těch dvou řekněme, rodinných schémat, to nazveme. Gábor Mate mluví o tep, typ C personality. To je ten pleaser, ten nice guy. Každý mu chce vyhovět, každý mu chce naplnit očekávání. Na úkor sebe mm -hmm. kompromituje svoje pocity, supresuje své pocity a udělá všechno pro okolí, aby mu mě okolí mělo rádo. Protože když ho bude mi rádo, on se cítí dobře. Mm -hmm. Existuje jedna kniha, myslím, že Mr. Nice Guy se jmenuje, nebo No More Mr. Nice Guy, mm -hmm. která právě mluví o tomhle fenoménu, často mezi chlapama, kteří byli vychovány v nějakým schématu, a to se samozřejmě zapíše do těla. Jak se to zapíše? Zase, že má to napadně, jak to je taková typická uh, poza pro pozadí, člověka? V pozadí jsou strachové roviny, že to okolí mě odmítne. Myslím, že či je, jakože jsou somatické prijavy, například. Tam jsou různé somatické, jo, jako, E, jsou tam armovací zóny, jak to nazvu. Jo, armovací zóny jsou zóny v těle, Představ se, kruhy vlastně. Oči, sánka, hrtan, hrudník, solár, císla, stehna, lítka a kotník. To znamená, jakoby by zbyl kruhy. Ty armovací zóny, v nich se vydáří buď kontrakce, anebo separace. Separace znamená, že ta část vlastně oddělená, by byly oči, vrchní část oddělená od, od, od spodní části, to znamená, Většinou to je spodek těla a vršek těla separovaný, což vede k tomu, že tělo není v jednotě a ty nemáš takovou schopnost regulovat emoce v určitých momentech. To znamená, že ti odmítne okolí, nejenom ten člověk cítí obrovský pocit úzkosti, někdy panický ataky. Mm -hmm. Díky tomu, že v rodinný schéma něco vzniklo a je to kde? No v oblasti hrudníku. To znamená, řekněme, band, nebo ten pás armovací je mm -hmm. v oblasti hrudníku. znamená, Někdy to fyzicky tak, 9 z 10 je vidět, ale některé jsou ukryty interně. Protože to není jenom shape směrem ven, to znamená body language, uh -huh. řeknu to, ale je to i e, interní struktura, buněčná struktura, to řeknu, uh -huh. a směr energie. Jo, Například jeden shape, který může být, je rigidní shape, to znamená hrudník vyfouklý dopředu, OK, všechny má odstup od lidí, já jsem tady šéf rigidní šejb například má bendy vlastně oblasti a ty armovací zóny v oblasti hrudníku. No a pod tím hrudníkem samozřejmě jsou ukryté orgány. A ty dostájí bomby. Ty dostájí zátěž. A... Suprese emocí. Eventuálně může to být s dalším psychosomatickým problémem. Tachykardie. Změna jo, jo, HRV a kupu dalších věcí. A když například někdo má, že... Kdyby na tebe někdo přišel, že já, alebo ty se bavíš mm -hmm. s tím mm pacientem. Ne, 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 <laughs> to pacientom, nechcel, ne, klient. Klientom. Je pacient, jo. Ste dal nulu, ale... Ale chodím k tebe a já. Ale někteří klienti, je, seba. Ale klienti, klienti říkají, mám pro tebe dalšího pacienta. Říkám, ne pacient. No. pacient. <laughs> <laughs> Když máš takovýto klienta, který by vlastně, přijde na to počas toho rozhovoru, že toto je ten, ten jeho vlastně problém nějaký, například to, co si popísal teraz, že snaha každému vyhovuje je nice guy. Co mm -hmm. je ta sumatická jako vlastně, věc, kterou bych si mu podat, O má taky člověk udělat? A vzmysl vás to vlastně představit, že to je. Jest... Ne, první Aha. věc je, přesně, já vždycky respektuji, s čím přijde ten člověk. Mm -hmm. To znamená, on mě řekne, já bych chtěl tohle. Ne vždy to je problém, ale někdy to je prostě vyšší level, posun do vyššího levelu v biznisu. Posun lidi, být lepší lídr, pořešit tři tečky cokoliv. A samozřejmě na základě toho já sleduju a dělám si určitý vlastně scanning, somatický scanning, co vnímám z toho člověka, nejenom energeticky, ale z hlediska dílky, z hlediska vazebnosti, z hlediska takzvané kloušky, to znamená, jaká je jeho vazba z minulosti, z historii. A zda se otevřou některé věci. To je první můj scanning. A samozřejmě vnímám, jak na mě působí a co ve mně spouští. A co v těbe spouští? Mm, velmi důležitý. Protože na základě toho ten kaučik není jenom klasický couching, ICF, jak jsme se bavili dneska před session, ale je somatický couching, který vlastně je vlastně určitá odnož vlastně couchingu a věřím, že to pár let bude mainstream, tak jak bude Octagon mainstream. Světově. a, no, a já sledu, klienta, a vnímám aha. ho. A pak samozřejmě na základ toho, co chce, co je cílem ty session, s tím pracujeme, a otázka má ho směřu k tomu, aby vnímal souvislost mezi tím, co chce, a tělem. Takže první věc, rozvím somatickou obeřednost. OK. Chci, aby se posunul můj biznis o 30% v tom roce a, já nevím, updateoval jsem lidi o plus 10 lidí. Mm -hmm. OK, pojďme se pobavit. OK, o tom, no, proč je to důležitý, co je zatím, proč se zrovna tolik lidí, to zná cíl za cílem, hledám důvod. Nic komplikovaný, klasická věc v couchingu. Mm -hmm. Ale sleduju i něco víc. Sleduju shape, sleduju jestli je spojený s tou vizí somaticky, jestli je to z něj cítit, jestli tam není nějaká somatická bariéra, nejistota. Jak by to mohlo vyzrát například? Že, že, aby se to představit s tvojimi očami, když se pozráš na toho člověka, tak co jsou taky signály, že to neladí s tím, co hovorí? Signály můžou být vlastně, že změní se dechový vzorec, když to říká. Signál může být, že se uzavře v té chvíli, znamená ramena se stánu. Signál může být, že půjde odstupu, půjdu dozadu. Signál může být, že v určitý momentě vlastně nebude čelit mě a dá pohled do strany. Je tam x, x různých somatických kompetencí, které sleduju, a to jsou některý z nich. Čiže to je taká vyšší level těla, to mohl nazvat hmm. Řekněme to, Aha. že to je nějaká forma coachingu, mm -hmm. která... Ne, nemyslím, jako to, jako čítáš z toho člověka, mm -hmm. že to jsou mm -hmm. přijaví podobné jako v lečí len jdeme hlouběji. Ale nejde Aha. o to, abych ho já hodnotil, to je velmi důležitý, protože to není point. Point je, aby on si uvědomil ty souvislosti. Ale ty se sa snažíš že je to nice, když tomu dobře rozumíš, že kde je to v rozpore s tím jeho mm -hmm. nějakým podobným nastavením. Já se ho samozřejmě Aha. ptám a hledám vlastně tu souvislost, ale i ty rozdíly tím, že se ho ptám. On si na to odpovídá. Mm -hmm. a, protože jedna z věcí, která e, je úplně jasná, je, že každý něco chce. Jenže že něco chceš, je první část. Druhá věc je, víš, co ti brání tomu, co chceš. Ať se nebavme o tom, že to jsou business skill jenom. Jo? to znamená, jak víc lidi, jak optimalizovat firmu, maximalizovat zisk. To jsou skill, business skill. Ale jsou tady somatické kompetence, které jsou ta podvědomá bariéra toho růstu. Že nejsem schopen vytvořit vazbu. Pochopit lidi. Jít dopředu. Čelit situaci. Když se podíváš například nejčastější e, problém, proč například vznikají dysfunkční týmy ve firmách, je jeden z popsaných důvodů, je, že lídr nedokáže celit, vlastně nedokáže čelit, nedokáže jít do konfliktu. Má mm -hmm. problém s konfliktníma situacemi. Když se na tím zamyslíš, už vidíš, jak somaticky to asi bude vypadat s tím člověkem, buď to deleguje, nebo to nechá být. Snaží se všem vyhovět a tak dále, ale vlastně v té chvíli vzniká dysfunkční tým, protože uh -huh. lídr není schopen dát možná pravidla a dostat ty pravidla. Uh -huh. A spíš dává doporučení typu měl bys, bylo by dobrý a tak dále, ale ten člověk z týmu to třeba 4 nerespektuje. Uh -huh. A já pak, když budu mít, řekněme, míň asertivní lídr, víc, takový submisivnější lídr, bez submisivita je nějaká zase, to je zapsaný v těle z nějakého důvodu. Uh -huh. Uh, vede k tomu, že samozřejmě tým se mi začne rozpadat, protože celosvětu je popsaný jako jedna z věcí, která vytváří dysfunkční tým. Mm -hmm. A co v takovém případě? Například, no, že přesně, máš takého ho s OK. Uh -huh. Že s ním potřebu samozřejmě zjistit, kde uh, v těle jsou ty markery. Jak to tělo reaguje, když se má postavit čelně situaci, uh -huh. která je pro něj diskomfortní? To znamená například člověk, který, já nevím, rozbíjí tým, vytváří koalice v týmu. Mm -hmm. Já nevím, pomlouvá, já nevím, nemá tu disciplínu, prostě nemá nějaký základní vlastně kompetence. V té chvíli začneme s tím pracovat. Jo, to znamená, technicky ho dám před sebe, možná nasimulujeme tu situaci mm -hmm. a bavíme se vlastně, co se děje v té dané chvíli. Můžu s ním možná otevřít historický vzorce, podívat se na souvislost. Tím, že najde souvislost s dětstvím, najdeme tam samozřejmě 9 z 10 vždycky souvislost, někdy to je zapomenutý, supresovaný, potlačený, ale stále to je v děle. Je tělo má paměť. Mm -hmm. A pak si tím začínáme pracovat. Pak trénujeme čelení, znamená, že se do té situace eventuálně dostává. Extenzi. To znamená, jsou tam normálně techniky, strategie, jak s tím pracovat. No a že například, že keď byste také, aby to neznamenalo tak odborně, ale že... <laughs> OK. No, že abyste... No si, máme tady prostor, abyste to, vieci... to člověk jakože by představit, že... Jsou to věci Aha. kontaktní, to je ten rozdíl, to znamená no, bo, je, bo... čas coachingu, mm. pardon, mm -hmm. OK? Ne, já jsem si že my jsme spolu robili raz hey. a si, si mi dal takovou palicu do ruky hey. a v jsem som má, musel máchat palicou hey. a... A vlastně představit si svůj cíl a nějaký lidi, kteří mají na mě požadavky, mm -hmm. A nějak jsem jakože pracoval s tou situací. Ty se si sa snažíš samozřejmě jednak přečítat, jak moje čelo reaguje, přesně ten shape, a zároveň mi vlastně ukázat nějakou cestu, že jako ten shape napravit, jak správně tu viziu si představovat a potom jako okay. napravit ten shape, a vlastně, jak se pochopil. pochopit. Hey, musím to trošku, trošku popravit a dám trošku do nějakého kontextu. Historický shape, to znamená, jak jsem byl vychovávaný, je v těle, to víme, a projevuje se v chování, mm -hmm. projevuje se v, v tónu hlasu, projevuje se v manažerských kompetencích. Zda jsem schopen se čelně postavit do situace, mm -hmm. dát požadavku, říct ne, mm -hmm. ale i přijat kritiku z centra. To znamená, v různých kompetencích, biznisových, ale i fighterských, ale i vztahových, ale i výchovných, ve všech, které si ukáže představit, se projevuje tvoje šejpování historicky to nazvu, mm -hmm. a podvědomí vzorce. A teďka jedna z věcí, která je velmi důležitá, je, že ty věci se projevují nejenom staticky, ale emoce se projevuje i v pohybu. Mm -hmm. Vem si, když má člověk depresi, smutek, tak má tendenci si lehnout. Když má radost, mm -hmm. nadšení, tak má tendenci chodit. Když má poruchy pozornosti, tak přechází zleva doprava. Chaos. Hmm. Což má taky nějaký shape a nějakou souvislost. Hmm. A můj názor je, a k tomu jsem fakt došel asi po 10-12 letech, je, že pokud se do koučingu nezahrne kontaktní věc, kontaktní, dotyková věc, hmm. což je úplně mimo běžný ICF a tak dále, protože tam kontakt není možný, co má dotyk, kontakt, tak není možný některé věci pořešit. Tohle hmm. mě dal kupu mých mentorů, kteří jsou na trhu 40-45 let a od nich jsem pochopil, že pokud není kontakt, nedá se v některých momentech dostat dál. Čistě jenom kognitivně. Mm -hmm. Protože kontakt, tvoje tělo vnímá jinak, než se o tom bavíme. Všechny mm -hmm. borci z stůl to vědějí, Jak říká Mike Tyson, každý má plán, dokud nedostane první úder. Protože v tom momentě dostaneš kontakt a najednou to tělo něco cítí a jsi zpět v nějakých historických vzorcích. Mm -hmm. Proto ty metody jsou kontaktní, ne všechny, ale některé. a dneska se můžeme pobavit o některých věcech, a právě ta kontaktnost, pohybovost, má pohyb prostoru, například s tou pálkou, nebo dvojkrok, nebo extenze, nebo čelení situaci, vlastně nejenom mě ukazuje, kde seš, kde jsou tvoje historické vzorce ukrytý, aha, aha. ale vytvoříme si mezi tím kontext, jo, mezi tím a vzorcem a tím, co chceš. Uhum. Takže pohyb prostoru, kontaktnost, dotyk z různých směrů, jo, na ruku, na hrudník a tak dále. Samozřejmě po dohodě s klientem, protože pro některé klienty to může být extrémně nepříjemný a nejsou na kontaktní trénink, to jsou často klienty, kteří prošli traumatem. Uhum. Tam stačí jenom, že se přiblížím na z dvou metrů na metra půl, a už v té chvíli se dá pracovat úplně jiným stylem. Hmm. Změna, změna vzdálenosti vytv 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 vytváří, zóni, vytváří je nějakou vlastně somatickou reakci, která odkrývá hlubší vzorce, separaci, kontrakci a tak dále. Hmm. A souvislost mezi tím, co se stalo, a samozřejmě tím, co chci, protože je to nějaká bariéra. Změna jedna z věcí může být například i extenze. Extenze, když to řeknu, když to ukážu například na ruce, když natáhnu ruku, tohle je optimální extenze. Tohle je hyperextenze. Už jdu víc dopředu. Mm -hmm. Teď to dám jenom principiálně. Mm -hmm. A tohle je flexe. Všimni si. Jo? Co jsou, řekněme, tři shapey. Ukázal jsem to na ruce. Jedna z věcí, která je, že jsou lidi, respektive každý z nás, v určitý situaci jde do hyperextenze. Strašně moc chci. Chci, aby tohle člověk to udělal. Všimni si. Chci, mm -hmm. aby byl aktivní. Moc se snažím. Když jdu do hyperextenze. A nebudu do flexe, víš, jako já nevím, uvidíme, Všim si nerozděl. Mm -hmm. Teď nejsem v centru, teď jsem vlastně ve flexi. A nebo budu vycentrovaný a budu v pozici, OK, tahle situace je taková, jaká je, všimni si. No to je úplně jak tady, to je v prdeli. Co má, má hyperextenzi, extenzi že... a flexi. Že je to... pocit z těba, že to je úplně ne, Viktor, že jak se začítať, má z hey. těba úplně jiný pocit. Hey že je jiný tra, jiný lidi, jak by to trest seděli. A to je ta věc, že například jeden z principů extenze, u nich je víc, kupu somatických principů, drasticky ovlivněj, jak budeš nejenom ovlivňovat lidi, ale drasticky ovlivněj vlastně celý, celou ten life stage vlastně toho biznisu, když se tím zamyslíš. Ovlivněj vztahovost, jestli vztah se rozpane za tři měsíce, anebo vydrží celý život. Když ten druhý člověk, partner, je a chce cítit vazbu, chce cítit tu intimitu, tak potřebuješ jít do ideální extenze. Nemůžeš do něj tlačit. Mm -hmm. A nemůžeš jít do flexe v těch klíčových momentech. Teď se nebavme jenom o tom, že jdu do zadu. Ta extenze je nejenom vidět, ale je cítit energeticky. Pojedu směrem ven že člověk to a jako, hlavně ten druhý podvědomě vnímá. Jasně, že ten, to vnímá. Nikdo nikdy neštudoval, tak to zkrátka na něho poslučí. Ty to vnímáš. Ty vnímáš. A. Ten, kdo dělá s lidma, to vnímá. Cítí člověka a, a vidí, OK, tady mě něco nerezonuje. To, co říká, nesedí s tím, co z něj cítím. A, a vzniká konflikt. To mm. i ty, i já, i ty, kameramen, vnímáme skrz tělo. Skr vnímáme skrz šép. To znamená, představ si, když moje historický šép je víc flexe, že jsem víc uzavřený, Znamená nazvu to e, určitým způsobem hustá struktura somatická. Znamená víc jsem uzavřený, protože to uzavření mě pomohlo citečky zabránit ze směšení a tak dále. Jako děcko, keď Aha. Je to všechno to vychází z rodinných schémat. Jedna mě, moje mentorka, Kluhem Madana jsem ona kaučovala, i Tony Robbins a tak dále, mě řekla, Radku, pamatuju si jednu věc. Všechny vzorce vedou k rodině. <laughs> a od té <tý> doby, <laughs> 70 let, to bylo někdy 12 let na zpátek, někdy v San Diego, já jsem koukal jenom říkal, OK. Ve <laughs> velmi zajímavý, jako taková jako osobnost, persona, uh -huh. světový o coachingu, ale psychoterapie. Uh -huh. No a nemyslíš, si, ještě ta den struktura, znamená uzavřená z kompresy, když to nazvu, a nebude s ní pracovat s tohle tendencí, Jaká je šance, že vytvoříš hlubší vazbu s partnerem? Mm -hmm. Jaké je šance, že vytvoříš vazbu s dítětem? A ten vzorec se nebude historicky přenášet dál? Mm -hmm. Jako sekvence mezigenerační. To je štíleny. Mm -hmm. Mám kupu lidí, kteří měli těžkou minulost, jejich rodiče a jejich dědové a tak dále. Váleční věci, koncentrační tábor, partizáni a tak dále. A tam je kupu věcí normálně dneska stále vidět v šejpu, protože je to tam utiskli generačně. Ty to přenášíš nevědomě samozřejmě na děti. To je že zajímavé, že to tak souvisí s tím šejpem, ale to asi jedno s druhým souvisí, ale že, víc, jako já jsem si to myslel, že to takto je, že, že se to dá plně z generace na generaci, nebo mm -hmm. vymyslím si extrémní případ, uh, dědo, despota, alkoholik. Mm -hmm. mm -hmm hej, mlátili tak potom, keď ten jeho syn, vlastně otec, jakože <laughs> můj, hey. uh, se stal dospělým, tak mm -hmm. nějak, zkrátka ten... to, přenášel čo viděl, ty věci. tak něco kompenzoval, no. něco vlastně přenášel. Vlastně, Přenesl to zase na své mm -hmm. děti a takto, že se to přenáší, ale zajímavé, že to, co hovoří, že to souvisí s tím shape, že toto všetko tím, jak on každý den vyzeral, jako byl vlastně jako taková stavbu toho těla, jako já, já, čo já. vyžadoval, že to je to, čo vlastně prenášal. Taky mluví hodně. Hmm. Si, jsou ty lidi, já tí, když nedám ty lidi dolů, a ty teplákovi, co mají vršek a takové nohy. <laughs> ty, to je nějaký šejb, který o něčem mluví. Nebo lidi, který prostě somaticky mají větší váhu. Může říct, OK, to jsou hormonální problém. Často tyhle věci autoimunitní jsou, že tam je konflikt pole, i Gábora Mateo. Nějaká část chce nahoru, druhá část je potlačená a má strachové roviny. A ten konflikt vytváří emocionální stabilitu a emocionální jediný. Bim, a máš tady shape, hmm. který zase něco reprezentuje. Jo, tě nohy o tom by se mě a... Teplákovi. <laughs> a, a, a... teda, když se vrátím na že máš teda takového člověka, který vlastně jsem uh, som zabudol, jaký jsem problém to mal, Nevím. Uh, že <laughs> <laughs> v tom podnikání. Viktor sa tej smie. no, okay. to ja som zavudal, že, že nevedejší ty konflikty v týme. Okay. To, okay. to, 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 to sme sadavili, jo, Jo, konflikty konflikt s týmu. to jsme že, čelení situácii. Je, je, je majiteľ firmy alebo manažer, ktorý to, mm -hmm. to vlastne nevie vyriešiť a buď sa stiahuje, alebo prostě nevie to riešiť. Že například, že jak to potom vyjde v praxi? Že, okay, že, že také člověku? Aha. Hey, první věc je, že, ok, když se bavím o čelení extenzi, což mm -hmm. jsou somatické kompetence, člověk se potřebuje naučit čelit situaci, která je nepříjemná a zcentrájí a do ty situace. Někdy i diplomacie je... Vstup do ty situace. Uh -huh. To neznamená, že musím dělat něco. Počelení má víc kontextuálních věcí, to teďka uh -huh. řeknu. A jedna z věcí, jak se s tím dá trénovat, tím, že vlastně trénu s tím člověkem, vlastně například z různých úhlů, že k němu přijdu. A ano, ten člověk, který nemá tu kompetenci rozvinutou, protože z nějakých důvodů, tak má problém být například 40 cm přede mnou. Uh -huh. Reálně cítí tlak, cítí nepříjemný pocit. Uh -huh. A s tím uh -huh. začínáme pracovat. To reprezentuje určitým stylem, všimni uh -huh. si, změna vzdálenosti reprezentuje metaforicky vlastně ty věci životní. Uh -huh. Čelit, já nevím, rozvodovým kulaním. Čelit člověku, který je v týmu a dělá tam zlé věci a vytváří koalice proti mně a rozkrádá mě firmu. Uh -huh. Všimně si. To čelení už je nepříjemný feeling v těle somatické. Že s tím se pracuje, tím, že ho dostám do ty situaci a reálně trénuje centrování v té chvíli mm -hmm. a dostání se z toho pocitu, zpracovat ten pocit somaticky. A centrování, to možná lidé nevědět, co je. Já to je velmi způsob. jednoduchá vlastně úplně introtechnika, kdy já si uvědomuji vlastně, kde jsou v těle kontrakce separace. první věc je vlastně takzvaný scanning. Mm -hmm. OK, cítím tlak v břichu, cítím tlak na solaru, cítím sevření krku. Cítím tunelové vidění, že oči se mně uzavírají vlastně, že vidím jenom tohle, což je často pak problém vlastně těch kolektivních sportů, že v klíčových moment ten hráč není schopen vidět periferně. Uh -huh, A uh -huh. potřebuje vnímat uh -huh. prostor, protože se vytváří somatická vlastně uh, marker v očích. To znamená první je scanning, uvědomí si, kde je problém. Dva, recentrování, to znamená práce s dílkou, šířkou, hrubkou. To znamená určitá jednoduchá technika, kdy měním ten shape zevnit. Tělem, ne hlavou. To je velmi důležité. je hlava, tady nemá šanci, je to v těle. Že ona až by potom nasledovat tělo. Hej, A ano, ano, ano. To znamená, jak zmíníš v té chvíli. Že, že, to znamená, že nad těm se Například pracuji, Aha. tam jsou různé pak verze, že jdu znutra, jedu vlastně blending s tím pocitem. To znamená, jsou tam určité strategie, jak se s tím napracovat. Mm -hmm. A tím ten pocit upravuju, ale ne z hlavy ještě jednou, mm -hmm. protože on je v těle. A že co je v těle, nemůžu upravit hlavou, jak si kupu lidí, psychoterapeutů, ale i kauču mysli. To je to v těle jak otisk, což mm -hmm. jsem říkal vlastně v té jak jak doplastelný otisk, a ty ho potřebuješ měnit tréninkem. Tréningem. Fyzickým v podstatě. Dalo jako, by jako se somatickým tělom, že, že ten Že Trénuješ tělo. Trénuješ nie... tělo, ale není to jenom nějaký bezbřehý trénink, že dělám něco mechanicky, ale je tam vždycky kontext s něčím, uh -huh. s historií, s tím, co chceš. A eventuálně ten pocit začíná upravovat. Možná na 10% z začátku, pak na 20%. Uh -huh. A jsou tam pak další strategie, kdy už kontaktně, kdy pracujeme v prostoru. Ale jsou tam pak i další věci, jako určitý formy bodyworku. To znamená, bodyworku znamená že ten člověk si lehne. A pracuje si na těch markerech fyzicky. Nechci říct, že to je nějaká masáž a tak dále. Já třeba bodywork nejedu, ale jeden z mých mentorů to třeba je třeba i s generálma v Pentagonu bodywork. Normálně uzavřel office, generál si lehnul a já nevím, pracovali dvě hodiny na historických vzorcích a za šest hodin měl dělat nějaký klíčové rozhodnutí ohledně třech strategií. Udělal bodywork, to znamená určitou práci vlastně na markerek v těle. Udělal s ním vlastně úprava určitého shapingu a za dvě, tři hodiny vlastně byl více recentrovaný generál, větší schopnost měl, jak se správně rozhodnout, už to řeknu. Na zákecech variant. Mě to je zajímavé. A to, lebo to, je to, to centrování, to je zajímavá věc, samozřejmě ty si mi dal nějakou hey. techniku, že mm -hmm. jak je to poměr, tak svými slovami, že to je vlastně, že se postavíš, než se, jako keby si tu... Hledáš skenovat vlastně to emocionální tělo, centrum. To. Potom to že se jako aby to do výšky, aby Je tam dílka, je tam šířka, no. je tam hrubka, jsou že, tam vazba z deklarací. A teďka, není to bezbřehy nějaký trénink tady, jo. je to to, že zpracováváš historický vzorce v těle. A to je ten, to je ten rozdíl. Když si, nevím, jestli že říkal vědnice. Když se podíváš, kam se sport posunul za 100 let, to je prostě šílený. Jenom, já nevím, profesionální tenis, s kterým jsem, 14-15 let, to je prostě masakr. To je jiný sport. 2008 9 když jsem začal chodit na okruh a dneska to je prostě updateovaný chlapkrát 100. Ale když se podíváš na leadership a vedení lidí ve firmě, tak ty velký rozdíl neudíš. Baťa, Ford, Liakoka, Velikáni a neuvidíš tak velký rozdíly. Jeden z důvodů je, že to málo kdo trénuje a že se o tom jenom mluví že se to pracuje jenom kognitivní hlavou. Že mm -hmm. se netrénou leadership skill. Proto já mám jeden projekt, nazývá se Leadership Gym. Že se reálně trénují liderský skill v gymu. Například? Čelení, extenze, uh -huh. dvojkrok, centrování pod tlakem, jdeš do kruhu, někdo ti dá feedback negativní a ty trénuješ zpracování emoce v tom kruhu. Zkus, no, zkusme to úplně tak dětsky popísat, že... okay, například no. jedna z věcí je, já jsem to zažil, to bylo, kde to bylo? Někde v Barceloně to bylo, tam bylo nějakých nás, bylo 50 kačů z celého světa, a přišel tam jeden manažer z Maybachu, Mercedes Maybach, jako fakt senior manažer, 55-57 let. A jedna z věcí byla, že se, jsme se postavili do kruhu a měl dostat feedback od třech lidí, co nebylo OK v rámci dnešního procesu a práce. A reálně ho dostal, ale jako dostával ten feedback, tak se viděl, že somaticky se sesypal. No má červený, potíl se a tak dále. Senior leader z Maybach. To znamená, v té chvíli pracuješ s feelingem, centruješ a jsou tam určitý strategie, jak se s tím dá pak pracovat. To je například jedna ze strategií, jak se rozvíjet somatické kompetence. V té chvíli ty to trénuješ, nebaví se o tom jenom. Nebaví se o hodnotovém systému, nebaví se o jenom o vizi, což je fajn, všechno funguje. Problém je že když tvoje tendence například na základě hodnocení, assessmentu nebo feedbacku bude, že se a struktura somatická je ta dance, ta hustá, stunuta, stáhnutá, jakým stylem vlastně přijmeš feedback? Co myslíš? No jasně, úplně defensivně. defenzivně. Defenziva. No, no. Což vede k tomu, že mě jedno, jaký máš hodnoty napsané na, na tabuli za hlavou v, v ofisu. Kolegielita, týmovost, leadership otevřeno. <laughs> Můžeš se o tom bavit, jak chceš. Somaticky tvoje tělo reprezentuje, ne, tohle nechci. Protože ty to nemáš zpracovaně somaticky, takže vlastně v té chvíli to je jeden velký bullshit. <laughs> takže já to já zkusím popíšet zase tak jednoduché, okay, že, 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 že přijde za tebou, že například mám problém s to mám problém s feedbackmi, kritikou, mm -hmm. čelit nějakým jako konfliktní situacím. Jsou ty povrchové vrstvy, to ti je jasné. Že, že no, že mám s tímto problém teda ty ideálně, když se fyzicky setkáme, že jak vlastně už v tom -e, takže ty mm -hmm. tam trošku samo so zaháš také hry, to nazvem, že pohybové různé. Prostě si že... ti otestuju somaticky. Takže prídeš... Dostanu se do blízké blánosti, možná udělám úchop, pokud není jo. problém s kontaktem, udělám kontakt, duze ze zadu, jdu ze strany. Čiže čo za... externému pozorovateli může přijít jako také zvláštné. Jo, pro že... mě to bylo taky zvláštní. Po deseti a... letech ICF coachingu, když a... jsem to viděl no. poprvé, tak jsem byl z toho nejenom mírně v šoku, dost šoku. A když jsem vnímal svoje somatické reakce, tak jsem věděl, že jsem narazil na další level. Jo. Jako reálně, na další level, který mě fascinovalo tím, že jsem prostě potřebovala vědět víc, protože tak to je. Lebo tak to, je, máme. Je, to je strašně jako asi revolučné podle mě, že to je to, to, jsem to se dopadl tak to mě úplně tu obliala studená voda vtedy, že to nový až... jsem to poprvé zažil. No. Čiže tak je to nějaké cvičení, prebehně to názvem, zase se to popis. Předtím nějaký scanning a testování. Scanning a testování, ale vyzerá to jako nějaká zvláštná hra. Mm -hmm. mezi dvěma osobami, mm -hmm. který se to dotýky, až toho človeka necháš nějaké kroky, pohyby takže ty teda něco v tom vidíš, dokážeš ho prečítat. Ale on něco cítí, to je základ. Ale on něco cítí. A následně vlastně... A nebo necítí. Aha. Vůbec nic. To je taky Alebo svůj necíti. důvod. A teda... Vůbec nic necítí. <laughs> Viktor. Viktor se směje, OK. <laughs> Viktor byl tiež u uh, Takže. Je tam vole jaká robota. Čiže <laughs> toto sa stane a teraz ten ďalší level je, že, že vlastne človek má pracovat a trénovat, je to, čo ty hovoríš, ten somatický gym, aby to nazval. Mm -hmm. a, somatický skill a řekně somatické leadership. A jedna z tých vecí, napríklad, je to, to centrovanie, mm -hmm. hej, takže tak v mém prípade, ty si mi takú hlasovku nahrávať, to potom ráno mm -hmm. pustím a podľa toho si to se si to centrování jako vlastně robím, že člověk se postaví, snaží se jako natáhnout do výšky, něco si pod tým aj představuje, do šírky a tak dále. Trvá to klidně i minutu, taký rýchly scanning. Jsou různý formy centrování. Ani. Ale že taky ten rýchly může být má například minutu, který se jako keby člověk povědě, takže... Vycentruje se. I centruje I centruje to, dostaneš se do seba a se tak zrovnáš, nejsi zrovna na žiadnu stranu. Uh, protože v centrování, když do toho vstoupím, jsou právě obsaženy ty tři věci. Jistota, důležitost nebo nedůležitost a vazebnost. Mm -hmm. Všechny tři potřeby. Že vazebnost je do šilky, ale je Jistota, nejistota v dílce, jistota je do výšky. A řekněme vlastně, da důležitost je v dílce, ale i v hrubce. Mm -hmm. Určitým stylem. OK. Čiže toto vlastně Zná, takto jsem člověk... jsem dopředu zadu. Čiže takto potom člověk vlastně trénuje, povím to výklad, jakože vlastně, pracuje to ty hovoríš. Tlhle... Že... Tak pracuje na svých kompetencích somatických. A, a, že toto je ten bod, v tom se teď nacházíme v té mm -hmm. debatě prakticky, že si povedal, že je jedno, čo mám na tabuli, môžem se o tom bavit, koľko chcem čítať tie knižky, neviem čo. Ale ako náhle vlastně nezačne pracovať fyzicky e, so na telom... Na podvedomých vzorcích, ktoré v těle. Tak, ano, akože tá kombinácia, ale je to nejaká práce s tým telom. Áno, je to práce to, s tělem, ja. No, já, která je fyzická, zároveň aj mentálna. Tak je tam kombinácia. Mm to vlastne nezačne nikdy poďme fungovať a je, a, je skoro až nemožné, alebo problematické zmeniť vzorce Přesně tak. To je limit vlastně všech kognitivních prací. Mm -hmm. A teď fakt nechci dát dolů, protože i já, já jsem se s tím prošel a jsem stále v kontaktu s nejlepšíma, jako fakt kaučima planety. <těk> jako fakt lidi, kteří jsou v branži 45 až 40 let. Ale po x letech jsem tam, já začal vidět ten limit. Tím, mm -hmm. že jsem se tkal s jinýma lidma zase expertama z jiné ob coaching oblasti, ale i s business coachem. Já nevím, Darren Hardy mě coachoval, Kit Cunningham. To jsou lidi, který Darren třeba coachoval Bransna. To uh -huh. co znamená top světový business coach. Uh -huh. uh, úplně elita, elita, elita. Jo, a i tam jsem viděl vlastně v té práci po x 12, 13 letech ten limit, když jsem začal vidět tu somatiku vlastně. Uh -huh. A tam jde o to, ještě do toho doplním, že vlastně v tom momentě, kdy se dostaneš do tendenci, tak všechno jde okno, všechno je pryč. Hodnotový systém tě je prakticky zbytečný, když do tendence, že se stáneš pryč. To právě na to se chcete zjetovat a to že tak. A povím, dobře, když například nějaká kritická situace, dostáváš ten feedback, jak ten chlap z toho v Majbachu, hej. například vo firme... hej. Pozdravujeme Matilu, koupil Majbacha, ne? Jo. Že, že dostáváš takový feedback, ale i od zaměstnanců někdy dostaneš nějaký zrazu zpětnou resbu, co ty jako majitel je fakt hodně nepríjemné. No je v běžném životě chlap od své ženy. ne od dětí. No od dětí, čo musí být ještě mm hoře. -hmm. Tak automaticky se stává to, si spodál, své tendence. že si teraz spojíte. Jdeš do Že jdeš do tendencí. chceš s... nebo ne, to je automatická reakce. No, že jedno nebo druhé. Automatická no. kontrakce, automatická separace, myšlenkový proces tlak, chlad, je to automatické. No, přesně, ano, to je Bez tvýho vnímání. Je to jak reflex. Tak, a no. což ovlivňuje, jak budeš přemýšlet a jak si budeš šejpovat, respektive jaký by si model o světě. A ah, to je zlej člověk, ty lidi mě nemají rádi, a už si vydáříš schémata. A, a na základě toho vlastně reaguješ. že na na to, reaguje. mm -hmm. na to zaměstnance, Já. na ženu, na děti. A to je taková věc, že když jsme v nějakých kritických situacích pravidelně... Určitě. Hlavně ten, kdo expanduje. <laughs> <laughs> tak to je. Jdeš mimo komfort. Jo, jo. Ale že... A to je ta A to je to, co já stále, jako kdyby, že... <laughs> okay. <laughs> jak v té chvíli, keď si pod tím tlakom, lebo že keď se ráno zobudím a mám to jako, že rituál, že je ritual, že centrování, okay. tak to je jednoduché, lebo, yeah, yeah, yeah. No, lebo to robím potom, tom, čo si umím zuby. Ale že jak v tej situácii, kdy som pod tlakom, kdy se vlastně zapínají mm -hmm. všetky ty vzorce a já ja se buď stěhám nebo útočím jedno alebo druhé, mm -hmm. že jak... Je, je, máš nějaký tip? Já rád, že jak zamávat v hlavě to vlajkou, že počkej, recentruj se, uklidni se a To je ta věc, Vem si. Na to? Ta úplně, ta triviálně, já vím, že zní triviálně, ale u některých trvá jeden až dva roky rozvinout tu schopnost vnímat sebe. To znamená, mm -hmm. v reálném čase zaregistruješ, OK, je tady tlak. Mm -hmm. Cítím, že ztrácím kontrolu nad nohama. To znamená, je to stejný, jak dám to do... Dám to do... MMA, ať to je velmi blízky. Je moment v zápasu, kdy fighter se dostane jako fakt do tlaku. A teďka, ten tlak může být buď, že do nohy soupeř, ale moment, kdy může ukončit toho soupeře. Je to určitý tlak, protože máš cíl před očima. Mm -hmm. Buď KO, anebo ne, nějaký škrcení mm -hmm. a ukončit ho. Vždycky nezapadne zápas uh, Dustin Poirier, to byl s uh, Khabibem. Mm -hmm. Vlastně. Dustin mu tam dal gilotinu a chtě... všechno dalo ty gilotiny. Ale bylo vidět, že to byl jeho finální finish. Vlastně, že to chce fakt ukončit. V momentě, kdy mu vlastně Khabib vylezl ty gilotiny, hlavou už tam nebyl v zápase. Mm -hmm. Už se vlastně určitým stylem vlastně Nech jsi zrezignoval, ale ztratil fokus, ztratil koncentraci, pak začal komunikovat s rohem, odkryl hlavu a ten ho už krtil. Mm -hmm. moment si pamatuju. Proč o něm mluvím? Protože pod tlakem jdeš do levelu kompetenci, co má zažitý. Ne, co, má, co, máš naučený v hlavě, ale co máš zažitý v těle. No. Jdeš do levelu, ještě jedno, pod tlakem jdeš do levelu kompetenci, padáš většinou dolů. <laughs> do kompetencí, které máš zažitý somaticky. Ne, to si myslíš, že umíš. Vem si, kupu lidí, kteří vidějí všechno, doslova, ti řeknou, já vím tohle, tohle. A stále tady máme ten příklad, Mike Tyson. Všechno je OK, dokud nedostaneš první úder, pak tvůj plán se rozpadá. V té chvíli reaguje tělo somaticky a pokud nemáš tu kompetenci zažitou v těle, Somaticky, to znamená natrénovanou, počty opakování, mm -hmm. tak ti prostě kognitivní schémata, aha, měl bych udělat tohle, tohle bych mu měl říct, nefungují, protože to tělo je vždycky silnější než hlava. Yes. A ti pak řekneš něco, čeho lituješ celý život. Jo. A nebo ten fighter najednou se stáhne, i když víš, že by se neměl stáhnout. Roh na něj že? hele, musíš jít do něj, jít do něj, jít do něj, a on se stáhne. A on naopak mu řeknu, hej, teďka buď trpělivý. A on mu tam dám mlínček. A jeden mlínček, a jeden Víme, kdo? Vlastně, pozdravím, vlastně. Přesně. A, no jaké je ta odpověď Že odpověď je, že pod Ne, ty potřebuješ to trénovat a po určitých počtech opakování vzniká automatizace. Nic nového, jednoduchý koncept. Měte, že by to přesně jako s tím Je to stejný. Ty můžeš říct tomu borcovi, hele, já udělám tohle, udělám tohle, dostane si do tlaku a neudělá nic, je zmrzlej. Protože já, nemá já kompetenci somatickou a netrénuje ty věci pod tlakem. A to jsou určitý tréninkové somatický somatické metody, které jdou zase mimo fighting, já, no, že vlastně... Ale, ale líderský, nazveme to líderský, například i v tom kruhu. To je kompetence. A je x takových různých hmm. drillů a tréninkových metod, které pod tlakem jdeš do levelu tvý hmm. zažitý kompetence, ne tvých očekávání, co si myslíš, že uděláš. Všimni si, každý je... den to víš v autě. Zajímavé. V autě to každý den vidíš. ti vyblokuje. Jo, předjede a tak dále. Ten není ve svým v té chvíli vlastně v hlavě, ale v těle. Cítí stres, klák, frustraci, nedostatek ega, nedostatek důležitosti, bim. A je to smrtelná nehoda. Hmm. A pak to lituje. A pak to je jiný člověk v té dané chvíli před soudem. Hmm. Ale nezvlád ten treasure level, kdy tělo začalo vlastně proti němu hrát hru a v určitých chvíli ztratil kontrolu nad sebou. Lebo žena ho vystresovala, někdo má nervy, ponáhlal se. Já? Hm. Nezvanou. V té chvíli ztratil kontrolu sebou. A v tom prvním levelu je OK uvědomit si, hej, něco začíná dít, ta vlna se zvedá. Pracuj s tím. Změň dechový vzorec, změň shape. A tím ten treasure posouváš. Zní to triviálně, Čiže... ale znamená to fakt kupu tréninku. Takže prostě je to, fakt, to je fakt, to je zajímavé, že myslím si, že pověš nějakou techniku, kterou má ten člověk v dané chvíli udobit, aby jako keby zapol to, co inoky trénuje, trénové, dajme tomu každé ráno, ale, Co tak, ale, že, tak se to, vlastně úplně není. Že to přesně jako v tom tréninku, že se naučím, že když prostě... Přední, zadní. Že keď tam jde hey, předná, zadná, <laughs> a teda někdo mi dává hák, tak prostě tu ruku dám sem. A je to automaticky. A samozřejmě na prvom tréninku mi tam hned někdo napálí. Mm -hmm. A už je Ale, ale jakože když chodím právě pravidelně <laughs> na těch bojové sporty, už to na, urobím to na úrovni reflexu, hej, že nepremýšlím reflex. nad tím, že tam mám dát tu ruku. Je to reflex. Nebo lebo jsem to do nekonečna trénoval, yeah. albo xkrát, albo kopec lidí má vící, některé techniky, mm -hmm. Ronda, Rousey, Ambar, mm -hmm. hej, že například ona na tím určitě už nepremýšlela, ale udělala ho to to reflexu, hej, že ako tam padá, to zase není skôr než si to ona vůbec vlastně na uvedomí. To tam. No. Mm -hmm. že, že to je tento princip, že vlastně. Je to že ten je princip. Že máme trénovat, jako kdyby, rec... somatické mm -hmm. kompetence. Já jsem sa... pozorovat to tělo. Pozorovat seba, tělo. Aha. A pracovat na somatických kompetencích. Které potom... tě pak posunou mm -hmm. v tom žebříku firmy, například vedení lidí dál. Jenže kupu lidí to má jenom jako teoretickou věc. Nebo přesně, že. Já také jasným procentem takto, že keď... <coughs> <coughs> také je to klasické myslenie, alebo možná, že jsem to mal ja len tak v hlave, uh -huh. ale poviem to, jak jsem to ja vnímal, že keď si predstavíš, že si z, z, radový zamestnanec a potom uh, nějaký máš level sebavedomia, chce by si uh -huh. mít a tak ďalej, a teraz niekto si vás spraví manažer, alebo tak se zrovna mm uh -huh. byl jsi docela šikovný v Excelovskej tabulke, tak, tak si vás <laughs> spraví manažera. A ty si hovoríš, že, že no keď budem manažer, tak to budem sebavedomejší a a prostě to už bude lepší, lepší život budem lepší vědět s každým, komunikovat mm -hmm. a tak dále, a možno že potom jako raz dále Abo viesť tých ľudí. Ale že že, že on potom že to je naopak, že že ty se najprv musíš stát taký. Mm -hmm. změní svůj shape, tak, ako že shapeom a a, a vlastne tým pádom je to mentální stánku a potom sa z teba stává Res, ten a a oni ste líder vlastně často kaj, a aj vyberú v, v tědě, mm -hmm ťa posunu, alebo že je v mém světě ta firma, jak nám rastě, tak já si hovorím, že to není, že uh, keď narasteme do Anglicka, tak teď já budem jakože už, to už potom budeme dobrý jakože manažer, ale že to musí ja nejprve se stát taky. A pak to tam dojde. A potom to tam dojde, a... Inak to nechybuje jo, jo, opačně jo. vlastně. Pokud to je naopak, tak zase dám metaforu, že ten hráč, který si dostane do top 10, například ze světové stovky, ale pokud se tam neadaptuje a nezmění některé svoje věci, tak eventu vypadne. Hm, že tak je to v životě. že někdo má, teď se to půjde tak ale že jo. moc peknou uh, frajerku, <laughs> a, že když to nezvládá, neberí si, tak o ně dojde, že jo, bude jo, žádlivý jo, jo. a tak dále. No. Vždycky vlastně začíná to tím, že je tam samozřejmě nějaká analýza a nějaká historie. A ten shape vlastně ti ukáže, OK, moje tendence jsou raz, dva, tři, něco pak pracuješ s těma tendencema, otvíraj se a vytváří si vlastně tréninkový vlastně, řekněme, sekvence a metodika tréninková, s kterou pak pracuješ. A vytvoří se vlastně nový shape. Mm -hmm. A ten nový shape je často základ dalšího. Mm -hmm. To Nebo taky schodoch. a to pak kopíruje vlastně tvůj růst jako lídra, majitele firmy a eventuálně i ty lidi pak jdou za tebe, opět si vyvíjíš. Mm -hmm. To byl ten příklad, myslím, v Ževnici s Djokovičem, když jsem viděl po roce, že jeho shape se drasticky změnil, když to bylo 2010 v finále, hrál Berdia vlastně proti Nadalovi a semi hrál proti Djokovičovi, tak Djokovic byl někde jinde. A já jsem udělal rok po na turnaj v Římě. On pak vyhrál Wimbledon, já nevím, dva, tři měsíce potom a stál se světovou jedničkou. Ten chlap, když jsem udělal rok po, byl jiný. Prostě byl jiný. Já jsem v té chvíli 2011 vlastně to začal teprve studovat a už jsem cítil z něj něco, že nejenom na základě hry, mm -hmm. A na základě přišel do ty zóny, mm -hmm. když tam seděl, jeho vnímání, přítomnost, jeho vlastně vazbu jo, i s tím týmem, s tím týmem. takže to, bylo, to byl masakr. Já jsem to jenom pozoroval a říkal, ty, tam něco je. Nevěděl jsem si odpovědět samozřejmě v té chvíli, ale hledal jsem a eventuálně jsem to našel, co tam vlastně je. On pracuje na těch věcech, samozřejmě došel k tomu nějakým stylem se svým týmem a možná vědomě, možná nevědomě, ale podle mě vědomě všechny tyhle lidi to dělají. Jo, určitě. Ty, jsou nahoře úplně, na vrcholu toho řetězce a tam byl pak ten rozdíl. A vlastně vem si, 11, 12 let po je stále světové jednička. On-off. Hmm. Což je šílený. To si, to si myslím, že... Lebo nám se tak ty lidé zdají, ty, kteří jsou na vrchole, že on je proto na vrchole pozdě, jaký je, jak je to frajer, ne? Že ti už v biznise, v športě, že vidíš, jaký má technik, jak k tomu přistupuje, to, ty vlastně hmm. vypisuješ. Že nám se zdá, že... To proto, lebo se taky snad narodil, hey. e, tak, je, tak je taky. Ale že vlastně ty lidé se tam, že aj, hoci kdo z nás sa vlastně dokáže dostat na top level, skoro hocičo, len... musí věci. musíme prostě na tom pracovat, že to je nonstop, že oni na tom nonstop stop pracování tam nebyli. Taky samozřejmě... nám se to zdá, že on už taky se narodil. Hej, samozřejmě e, někdo má tu čart, startovací čaropouzdu. Jo, Opravdu pravdu, když přišel z destruktního prostředí, ale může říct, hele, já nevím, teď jsem tady měl borce na tým zápasu, to on teďka, pár měsíců na zpátek, chlapci z Dagestánu, mistři světa, jo, který fakt byl aspiranti jeden na top 3 v olympiádě ve Francii, co bude v mm -hmm. v Paříži. A ty si prošli těžkým prostředím. Jo. To znamená, nemůžeme to teďka generalizovat, že kdo má těžký prostředí, bude mi problém. Jde o to, jak s tím šejpem se naučí pracovat a jeho, další věci, instituce, trenér, já nevím, party a tak dále, vyformuju, ale jak, jak, to dokáže vlastně zpracovat? Že možná někam nasměruje tu energii u kterou, Přesně, přesně. Kterou, takže nemůžeme to generalizovat, neví. ale ano, jsou to šejpy, které jsou pak třeba sportovně good, ale vztahově může být konflikt. Mm -hmm. jo, což vidíš třeba ty hráči Tiger Woods a tak dále, že jo. Že kupu lidí mi řeknou, jak je možný, že tak úspěšný sportovec a má takový problémy. Mm -hmm. Protože tam je další archetyp, který je nespracovaný není zpracované. A ten sport je určitý útěk vlastně z ty dané věci. Je tam nejlepší je. na světě, na planetě jasný, Tiger třeba, ale nevím, s jaký má problémy. Nebo O.J. Simpson, že jo? Hmm. Jo, vlastně NFL, pokud se nemýlím vlastně. Jo. Taky, vím si. to velké problémy. <laughs> Jsem měl dost, jo. To znamená, vím si, tyhle lidi kompenzují něco, něco, nějaký vlastně svůj čas a nemají zpracovanost stále. Ale jsou hmm. nejlepší na planetě v věci, jasný. Ale my máme tendenciu, problém je, že ľudia, lidé porovnávať ako keby vlastně s těmi lepšími okolo sebe mm -hmm. seba, ale ne, často nevnímáš přesně tieto věci, že mm -hmm. potom se lidé dávají dole někdy, aj, že... Ale... Jo. Yeah. No, to je zajímavé. Čiže nějaké, To, vlastně nás nenájdem, tu žiadnu odpověď. <laughs> <laughs> jednoduchu na tu otázku, e, že... jestli <laughs> to je úplně vhodná platforma, <laughs> jo? Že je to, ano, že... Děláme workshop Life is You, a to pak řeknu na závěr. <laughs> jo, jo, jo. <laughs> Takže. <laughs> já jsem si no, myslí, že ty mi tu na úplně jakože uh, záhady života, ale prostě nedá se to obís. člověk to musí si natrénovat, A musí to zažít, jo, protože ten je hodně o interakci. A co by měl člověk Jakože, Tak já ja chodím k tebe a k spoustu dalších, ale že například teraz někoho to zaujímá. vzpomínal si knihy Gábora Mateho a tak dále. Určitě jedna nová kniha, co bych doporučil, Mýtus normálnosti, zatím je anglicky, mm -hmm. to je fakt, fakt dobrá. Ta vlastně mapuje e, zase choroby. Uh, určitý vlastně věci traumata, choroby a uzdravení v toxické kultuře. To znamená, mm -hmm. určitý historický vzorce jsou tam ještě líp jak to formuje a jaký tam jsou souvislosti mezi zdravotníma problémama. Druhá věc jsou samozřejmě uh, věci, které uh, si člověk může pak sám nastrojovat, asi somatickou práce. A můžou to být fakt jako věci týkající se já nevím, doktor Peter Levin, jo, je brutální na to, nebo Steve, Steven Podvžes, vlastně, který rozpracoval polivagální teorie, to je vlastně e, bloudivý nerv, který vlastně zjistil, že lidi, co zažili trauma, mm -hmm. tak vlastně e, ten nerv, který spojuje zažívací trak, srdce a hlavu, a tím, že vlastně... Uh, to je zažiješ... nějaký jeden nerv? Aha, uh -huh, uh, bloudivý nerv, jak bloudivý nerv, ten nejdelší nerv v těle vlastně. Jak se volá? Bloudivý nerv, vagus Fak? nerv. Tak? Uh -huh. <laughs> Aha. Potřeba čeknout anatomii. Ty to, vedle, okay. ty to, je jasný, jasný. to je to samozřejmě, že ty jsi vědol, okay. je nějaký jeden nerv. Jasný, jasný. Který je velmi dlouhé a spojuje a synchronizuje hlavu, srdce a zažívací trák. člověk, který zažije traumu a víme, že přes 60% lidí dospělých uh -huh. má nepořešenou traumu z minulosti tak ten vagus nerv, ten bloudivý nerv má jinou tenzi, jiný napětí, buď velmi nízký nebo velmi vysoký, což znamená, že nastává je kupu zdravotních problémů v těle. Srdeční problémy, zažívací problémy, ale až i věci týkající se neurodegenerativní ochrony Parkinson, Alzheimer a věci týkající se vlastně zažívacího traktu, já nevím, karcinomy a tak dále. Mhm. A zjistil, že právě aktivací toho vagus nervu, toho vlastně bloudivu nervu, anebo znížení napětí, se dá pořešit kupu věcí, psychosomaticky. Mm -hmm. To je například polyvagal teorie, vlastně, která tady je. To znamená, tady dost jako somatických průkopníků, uh, ale tady samozřejmě jde do určitý práce na tom bloudivém neru. Já se bavím hodně o struktuře minulosti, jo, jak nás ovlivnilo a jak se zapsal do těla, takže jdu jinou cestou, ale uvědomuji si tyhle souvislosti, které mm -hmm. jsou tady, takže dá se to najít, ale moc nás tady není v Evropě, já nevím, Bráve. certifikovaných reálně, který získají punc možná na prstek dvou ruk v Evropě, mm -hmm. reálně. To, no, takže vlastně ty musíš robit nějaké workshopy a taky to věci, aby si mohl vyjádřit online, aby si mohl lidi hey, Ten limit je nějaký, no. A je nějaké možná, že Teraz mi někdo píše tak rádko, tak já chci vlastně začat, že poradí... Okay. že, že kým teda neabsolvujem nějaký workshop, alebo s tebou nestávím x hodin, že kde můžem začít, Čo může člověk začal by aspoň dnes? Že je něčo, že myslím si, tak pozoruj svoje tělo, všímaj si nějaké, alebo že čo by mohl někomu dať nějakou radu, že tak začni vás s tým, no toto je jednoduché, ale... Rob toto OK, denně. možná vlastně jednoduchý scanning denně, jak jsme se bavili v Viníce, mm -hmm. znamená checking pocitu během mne. Checking emoci, checking, co cítím v těle somaticky, kde je teplo, kde je chlad, kde je napětí. Víš, jako situaci už že... si. třeba ráno do půl nevečer, cykárně si udělat scanning těla. Už tím, že začínám se nacítovat na tělo, uh -huh. vlastně začínám vlastně vnímat mezi, souvislost mezi tím, co se děje okolo a mým tělem. Aha, teďka mám jít k svokrovcům, uh -huh. cítím tlak na hrudníku. Mám dneska mít meeting, cítím tlak v břichu. Uh -huh. Teď se nejedná jenom o adrenalin, jak se to kupu lidí interpretuje, uh -huh. a jedná se o něčeho daleko hlubšího. Dva, jak začnu pracovat se scanningem, možná se podívat vlastně na svoje historické vzorce. To znamená čeknout Gábora knihu, uh -huh. čeknout jednou knihu, první, druhou, možná čeknout i knihu Roztěká mysl, ty lidi, kteří uh -huh. mají problém s pozorností, minimálně se podívat na jeho podcasty, protože tam je jenom kupu věcí, které podle mě oslovuje větší procent lidí. Uh -huh. No a pak pravděpodobně už vyhledá někoho, kdo s ním bude pracovat. Protože věc není moc o tom, že by se dala trénovat sama. Aha, jo, že? Ne, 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 není. Jako fakt. Hmm. Protože mh, je, to, je to fakt hlubší práce a nějakou samou studium tady, jak jsou ty self-help knihy a tak dále, já tomu moc nevěřím. Jako v tomhle, v téhle odnoží couchingu. To je somatické. Ne. Ne. Tam <laughs> fakt musí být dobrý borec, který má x let za sebou, má nějaký track record a jako pracoval s respektovými lidma v oboru, kteří jsou průkopníci tohoto tohodle vlastně stylu couchingu. Jedna otázka je, že kdybych keby jsme iba jednu jednoduchou radu lidem, nějakou univerzálnu, jako mentálnou couchingu, co by to bylo? Wow. <laughs> <laughs> to zložité, ale si představ, že máš jeden liadok na to. Jeden tweet, kdyby si mohli napísat napísať, to má 160 znaků. Co chceš? Zeptej se, co chceš. Děláš to, co chceš? Hmm. To je první, věc, co mi napadlo. Jo. Spíš mm -hmm. do otázky bych to dal. Jo. A když tady... ne, pak se podívej, proč to neděláš, to, co chceš. Mm -hmm. To je náhodou dobré. Okay. <laughs> to je dobré, to se mi líbí. Těžký odboj, ale jako dobrý otázky. <laughs> hmm. Uh, to se také, no, že lidi dost na kontakt, že či by se do pomoc jak člověku, tak to určitě ano, ale jasné, kontakt jako lidi, kde tě můžu kontaktovat, Life is you, to dáme pak pod link mm -hmm. lifeisyou.sk. Life mm -hmm. Bude i workshop pak 15. v Zvolenu. Mm -hmm. Tam bude možnost individuálně jako můžou, ale je to fakt těžký, no. Jako já už mám seznam na konce roku. Jo, Další čekací listinu, takže je to fakt masakr. Jasně. ten to je fakt mm -hmm. Jasně. Na dobrá cesta. Jo, podle, jo, ne? jo, určitě. Určitě. Protože do, dokážeš víc lidí vlastně. Jo, jo, určitě. Attila, uh, by vás povedal, že on má nastavil tak, že kdyby jde proti mě tank, tak zůstanu stát. <laughs> že kolik to trvalo? Uh to jsme se zetkali někdy v létě v Banský Vystrici, tenkrát. To znamená šest měsíců. Byl to proces. Ale musíme si uvědomit, že Atila už uvnitř toho šampiona má. To znamená, on netvořil nějakou novou svoji identitu, to nazveme. My uh -huh. jsme mu odkryli šampiona, který už tam dávno byl z Bellatoru. Že Takže trošku byl zaprášený, uh -huh. jak já říkám, chalan. <laughs> A jo, pár měsíců. Pár měsíců práce, když to zkrátím odpovědi. To mohlo být tak možno 6 měsíců, že já si, to tak snažím si hlavně na ten kontakt, kontakt. E, ako se motivovat, keď sa mi nič nechce? OK. No, to je ta první otázka, jsem dělal. Co vlastně chce? Hmm. On se soustří na to, co nechce. Hmm. Řekne nic nechci, OK, takže co? zkus to otočit do otázky. Co vlastně chceš? A možná se zamyslí, co cítíš v chvíli, když si řekneš, co chceš. Pokud nebudeš cítit něco somatického, nějaký feeling, drive a motivaci, potřebuješ pak hledat prostředí možná, které tě bude inspirovat, motivovat a šejpovat. Mm -hmm. Je prostředí, které je pro tebe inspirací. Kdo to je? Kde to je? Pak když tam přijdeš, už to tělo vnímá ty podměty, ne hlava. A něco budeš cítit. A tím se může otvělat ta jiskra, jak já říkám. Jiska k tomu, co vlastně chceš. Já si myslím, že to je to, že to cítíš, že tu jsou ty motyly v ruchu zrazu. Ty to víš. Že, že, že to keď si za něčo zahoríš, no, mm -hmm. alebo fakt, že to může být i počítačová hra, koneckonců, že něco no. se tím dá živit. <laughs> vlastně ten e-sport. E no, ale že... Já to, ja to tak spoznal na sebe, že si to čítám, čítám, čítám a zase chcem to čítat do nekonečna. To je jedno, že už jsem unavený. Hoci čo jiného si povedal, že už je veľa hodin, ale toto se mi ještě chce čítat si o tom. Tak, je tam to nadšení, no, ten drive. A že, že to je ta věc, že, že to za tím podle mě... Je tam samozřejmě práce, jak se dá pracovat s hledáním důvodu a ty podstaty, co chci, ale je potřeba si uvědomit, že i otázky, které si klademe během nás nás formují. na co se ptám, to dostanu. Uhum. Když tohle nechci, tohle mě nebaví, OK, dostanu nejenom feeling, ale i ten shape se mění těma otázkem. Co je tam souvislost mezi otázky, které si kladu během dne a samozřejmě tím shapem. Možná i změní sérii otázek a najde to prostředí, bim, v těch chvíli si zase něco otvírat v těle. Ale možná může si dát retrospekci a zeptat si, kdy přestal snít, kdy přestal mít tu vizi. Tak tam může být od zlomu, kdy udělal klíčový rozhodnutí, kdy se uzavřel, a přestal snít. Mm -hmm. Protože zažil nějaký traumatický moment. Moment, kdy ho někdo dal dolů a řekl mu, hele, přestan snít, nebo nikdo ti nebude mít rád. Nesměl, Ale přesně tak. A v té chvíli se uzavřel. A to je moment, kdy to klíčové rozhodnutí potřebuje přehodnotit naštěstí mě to nikdo nepovedal. Nikdy, <laughs> že přestal s <laughs> Jinak bys nebyl, kde seš. <laughs> ale to, podle mě, fakt, jo, jako, že ty bys to překonal. Jo. jo. ale fakt, že, že jo, že to koupec lidí poznám, čo nemají, tak nevěděl, co by v životě opět chceli. Mm -hmm. A pýtám se tak, ale že čokoliv, čo že máš magickou hůlku a můžeš si hoci co vlastně přát, že by si mm -hmm. chtěl být v životě. Hoci to je dobrá čo, že, otázka. Že aj sci-fi, blbost. A mě tolko je že já nevím. To tak je skvělá coachingová otázka. No. Problém je, že když v nějakém období jsem se uzavřel, svý vizi, tak mm. to A máš to v těle? Ten shape reprezentuje tvoje vizi, tvoji deklaraci. Mm. A je to vidět v těle? projdi se ulici a tady víš, ten shape má, nemá to význam. Lidi mě nemají rádi. Proč jsem sám? Proč se to stalo zrovna mě? Mm. Tyhle otázky si vykladou a jsou vidět na těle a v shape. Mm. Ale za všechny musí se dát něco robit, Ja, je, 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 tam tam oh. je tam práce. No. Ale je to fakt hluboká práce. Jasně. To není OK, jedno session za 30 minut. Jako, tak to nefunguje tady. Jako fakt, fakt je to hluboká práce. Fakt jak ten trénink, řekl. Jo, jo, jo. Jo, no, prostě fakt jak hoceky trénink, hocečeho, že? Existuje univerzální návod, ako na to, jako zaseba dostat v výkoně, v nějakém športě, maximum? Je to první věc, jak jsem říkal, vlastně vidět co se se mnou děje pod tlakem? To je úplně první, první krok. Jaké je moje tendence? Mm -hmm. Kam unikám? Jaký je můj mindset? Na co se začínám soustředit v té chvíli? Katastrofizace, jsem obě v té chvíli, srovnávání. Z ta první level, je ten awareness, to uvědomění si, co se se mnou děje, než vůbec půjdu dál. Je to, vem si, hodně lidí chce, jak si dostat do bodu B. Mm -hmm. Ale teď si vem, bod B bude, já nevím, Praha. Ale cesta z Měchova do Prahy je jiná než z Batislavy do Prahy. Uh -huh. Takže pokud neurčíš orientační bod, tak ten navigační systém je kompletně off topic. Uh -huh. Kde se vlastně nacházíš? Uh -huh. A kde se nacházíš je, kde jsi somaticky? Uh -huh. Kde je tvoje kontrakce? Jaká je tvoje tendence? To je tvůj výchozí bod. Když, když ho nevíš, vlastně v těch, uh, když se blížíš k tomu nějakému tlaku. Aha, já. kupu lidí má vize, vize, všechno skvělé, ale nemá vlastně ani určený ten orientační kde se nachází. Proto jedna část couchingu je vlastně se pojít, kde jsi dneska, mm -hmm. kde se nacházíš, co se s tebou děje, než OK, pojďme se bavit o vizi. A to je zase trošku jiný koncept vlastně, co já dělám s lidmi. Mm -hmm. Protože když víš, kde seš, tak ta se je daleko jednodušší, si pak vytýčí, než když nevíš, kde se nacházíš. Uh -huh. Když ani nevím, že moje klíčová emoce je frustrace, hněv a deprese. Ale chci se s dostat maximum. Přijde první moment klaku a jsem ve frustraci. Uh -huh. Ale ani nevím, takže v té chvíli dávat metodie házet hrách na zeď. Uh -huh. Vlastně zbytečný úplně. Uh -huh. Nebo musíš teda to somatiku trénovat. A zjistit, kde uh -huh. se nacházíš. Uh -huh. A naučit se jako se recentrovat, že já teda v, tak, tak to správně v tak dané chvíli a jo. Já to Aha. nechci zjednodušovat, Jasne, ale... Jako keby, ale aby jo, ten člověk a... ako si bude představit, že čo potom, když zjistím, že uh, pod tým tlakom napríklad sa akože uzatváram, takže... Že a nebudu do hlip do agresivity. Hmm. Alebo naopak, no. Jo, a... protože ten vzorec mi pomohl vlastně si vydobit pozici, autoritu, zastrašil jsem lidi a tak dále. Jo, jo, A jasně. Ten, se, ten, shape budu používat stále. Alebo to mě to, fungoval. Jo, jo. Alebo jsem to viděl jakože v rodině, že? že mm -hmm. a tak. Přesně tak. Čo je mimochodom také zaujímavé, že ja mám takú teóriu, že děti sa, alebo sa hádajú tak, jako sa hádali ich rodičia. Že, že podobné staršie vzorce. Je tam také núce z jasného rodičia. Ale mm. ještě takú jednu otázku mám já, <laughs> že na okay. konci. Takže potom tam bola otázka, kto je tvoj najvľúbenejší bojovník, tak to môžeš potom povedať. Okay. Ale že Ivo to má napísal takovou knihu, že motivace zvenčí jako smrad, mm -hmm. že počas se vyprchá. Že a vlastně ta, ta pointa byla v tom, že ako, že stále potřebují nechávat motivovat zvonku. Mm -hmm. A já si myslím, že asi každý, teda někomu to vydrží dlhšie, někomu méně, někdo má víc, on to volá, že vtedy, že šípku, někdo má takovou tú šípku mm -hmm. dlhšiu, že keď se na něco chytí, tak tam ten oheň v něm hodí dlhšie, ako v někom jinom, kdo už po troch dňoch vlastně to z něho vyšlo. Hey a všichni chceme sa nam sa namotivovať pri finančnej gramotnosti, mm -hmm. pri nejakom fyzickom výkone mm -hmm. alebo po nejakom mentálnom couchingu, dodržiavame tu nejakú chvíľu zmotivovaní, ale jak ten čas ide, tak spadáme do tých klasických vzorcov a upúšťame od tej disciplíny. A potom je vlastne asi vhodné, si myslím, že dobre kdy ten couching napríklad tak s tebou, že býva pravidelný, hej, tak potom človek mu ten oheň horí a vlastne dokáže sa držať on the track. Mm -hmm. Je něco, co si, si by to poradiť, alebo že čo, čo taká vec, si možná by do ale bože, je taková věc, jak to máš aby člověk vydržel co je to robiť? ten trénink, o kterém si hovoril? Že... Je, jako souhlasím s tím samozřejmě, jako, ale na druhou stranu musíme si uvědomit, že tvoje motivační tendenci vznikly někdy mm -hmm. uh, a zase jsou nějakým systémem zapsány do těla. Znamená, i ta motivace někde žije v nějaké somatické části, v nějakém markeru. A umět zjistit, kde vlastně seš motivovaný, ne čím seš motivovaný, ale kde seš motivovaný a co rozvíjí ten market, to je úplně jiná dimenze práce s motivací. například čo? To nevím, ten Motivaci máš v těle, kde cítíš motivaci, kde cítíš tu jiskru? Já? Aha. Jo, tu. OK, to znamená plexus, solár, hrudník někde. Jo, jo, že to je tu, přesně, že trochu, no tak. A jak často se spojený s tím pocitem? Jak často ho kultivuješ? jsou metody, jak se dá rozvíjet mm -hmm. a, a kultivovat ten feeling. Mm -hmm. Místo toho, abych vyhledával jenom, OK, nějakou aktivitu, která mě motivuje, tak jdu do cílového pocitu, který rozvím z těla. Například, přesně, dechovými vzorcema, šířkou centrování. A pak jsou tam další různé strategie. No, já to mám například tak, že to vtedy, keď vždycky já to milujem písat na tu tabulu v kancli a já cíle a tam už to vidím a píšeme je to, tam to chceme. Ale tam si, máš nějaký shape. Jo. Vidíš, všimni se, to změnil. <laughs> jo. Jsem otevřený. No. Víc se vyrovnal. Jo, a že jo. to je ten prostě moje. který mi hodí ten oheň. Ale ty ho že ještě je dobré ten je to jedna z pocit, jako kdyby trénovat aj na sucho, to tak povím. Dalo že... by si říct, můžeš kultivovat prostředí, můžeš kultivovat, já nevím, při meditaci můžeš ho kultivovat při setkání s lidma. Jsou a to je i... já, že si se tam... z z věcí je je spojit se s tím feelingem Aha. a expandovat ho vlastně. Expandovat ho do, do dílky šířky. Uh -huh. Ten pocit má nějakou konturu, uh -huh. Má nějaký shape. Uh -huh. Je gula, je to trouhelník, taky, taky má shape nějaký ten feeling. Uh -huh. Znamená, v té chvíli se emocionálně spojí se svojí vizi, když se na tím zamyslíš. Ne jenom věcí, která je uh, vizuální. Uh -huh. Ale jsme v těle. A to se dá zase kultivovat, možná i přes kontakt. Tím, že se spojí s tou vizí fyzicky, přes kontakt, zna, spojíš se vlastně s tím pocitem, mm -hmm. kultivuješ motivaci úplně v jiný dimenzi. Než že o ní píšeš, čteš, mluvíš. Což je fajn, funguje to, ale to za mě je stále jednodimenzionální motivace. A zase to je practice. Mm -hmm. Je to practice. A teďka Jasný, že motivaci odchází, protože co netrénuješ, to odchází. <laughs> nic nic nového. To máš stejný jak fighter, který přestane trénovat, tak ty skill mu začnou odcházet. Hm. Protože se zase adaptuješ na něco. Znamená, co netrénuješ, to odchází a tím pádem vlastně se někam směruješ a shape se tím mění. Jenže jak se namotivovat, vlastně, abys to pracoval na tom? No právě. <laughs> to je ta věc. Jak se motivovat, na motivovat. To znamená, v té chvíli ty potřebuješ se dostalo to toho pocitu, vytvářet si prostředí, který ti vlastně ten pocit stále udržuje a zvyšuje a pak ti motivace nebude odcházet. Ale možná, možná najdeš ty demotivátory, co ti ten shape dává dolů. Jdeš z druhé strany. Uh -huh. A kdy začneš pracovat na těch demotivátorech, nazveme to možná věci, které tě vysávají energeticky a tak dále, pak ten shape nebude tolik kompromitovaný. Uh -huh. A když zase opačnou cestu. Takže jsou různé strategie, jak se s tím dá pracovat. No, hmm, dobře, to super. Tak, to jsem měl ta odpověď. <laughs> <laughs> okay. Jsem to taky zamyslený, že? Okay, tak. okay. <laughs> dobře, tak ještě poslední otázka, teda, že. Ten který je tvoj oblíbený bojovník? Wow, OK. No, jich víc, chlapci ze Spartaku se měli líbí, s tím si dělal, Roman Paulus určitě, hmm. a je vlast ale Atila, když ještě byl aktivní, uvidíme, jestli teďka bude dvojka. Mm. <laughs> si oko, takže Atila vemu a dvojka, dobře. Tady to trošku dáme dopředu. Ale i on, uh, ale chlapci z Prahy, dělal s Melounem, já nevím, uh, Matuš či určitě, z hlediska své profesionality přístupu, protože je jich víc fajter, nechci vypíchnout fakt jedno. Jo, jo, okay. Je pravda, že si já myslím, že Roman Paulus je jeden z největších možných talentů. Nepovím, že je, lebo to se už to kádo někomu povedalo a potom to zhaslo, ale že je to jeden z těch, čo na to mají. Brutální atributy, skromnost, disciplína, jako fakt že? je to vidět prostě v tom těle. Já, já, já. A ten, já jsem to neviděl na těle, iba v zápasoch a v jeho k životu, ale já, já, už já. budem později že se viac na to tělo těch ostatních lidí. To se musím naučit, naše to techniky, toto sledovat. Já ja jsem se to docela naučil, leč těla. Sledova, okay, to tu viem, mám vím, že jsi to o tom říkal. Že to mám už podvědomě úplně, v stále seba, pozorně v druhých přístupníků a tak, mm -hmm. už to robím se podvědomě, alebo že automaticky tak, že už se nemusím do toho nutit, ale všímám si to stále, čo je krutá zpětná na k samému sebe, že se seba to... furt ví, že hey, no... Hey, hey. Ale, Ale to si... je to pozorování, je ta, sebereflexe krátka. Že začnem si to všímat a tyto věci, zase v a, a sledovat aj to, co hovoríš. Vlastně by to nazval rečtěla level 2.0. Jo, jo. Jo, dobře. Je něco, co jsme neprebrali a chcel by si... Já si myslím, spomínu. že hodně jsme to jo? řekli A, a možná závěrem bych chtěl pozvat posluchače 15.4. na event, co děláme v Life is You s týmem. Já tam budu mít ráni somatickou část, bude to zase asi na tom linku lifeysu.sk uh -huh. a kolega bude dělat právě práci s dětma uh -huh. pro rodiče, jak pracovat 0 až 6 let a víc uh, s dětma a vlastně ovlivnit ten shaping toho pak dospělého člověka. Uh -huh. Jak určitý neurologický rozvoj, jak nás na, naformátovat, správně to dítě. To znamená hrama, uh, rozvojem somatické inteligence a tak dále. Takže on bude mít tu část, která je ta rodičovská, já budu mi tu část prospěli. To na země. Super, super. Takže 15. čtvrtý. Zvolen. Jo. Tak se tam vidíme, vidíte s řádkou. A teda díky, že jste to sledovali. Díky, Děkuju, za pozvání. Super. A... Díky moc. Některým se slyšíme. <laughs> Krásný den.